Strana 45, cvičení 5, přečteme si zadání. Napište, kolik korun stojí jeden kus. Podle ceny potom zkuste určit, o jaký výrobek by se mohlo jednat. Tak, Ačko. Tři výrobky stojí 2700, ale já mám vypočítat jeden kus. Takže tu celkovou cenu 2700 vydělím třemi. Tak. Jo, tady jsou nuly, takže nejdřív bez nul a potom ty nuly přidám. 27 děleno 3 je rovná se 9 a 2 nuly k tomu. 900, tak. B, takže ten jeden výrobek stojí 900. 6 výrobků stojí 4200, takže 4200 děleno 6, to je 42 děleno 7, 2 nuly k tomu 700. Ještě si zkusím C. 4 výrobky, 360 korun stojí, 360 děleno čtyřmi, takže tohle to je 9.0 k tomu 90. Tak, a teďka zauvažovat, co by to mohlo být. Co si můžu koupit za 900 korun, 700 korun, 90 korun. Hm. Zrovna mě nenapadá, podívejte se, ale ty výsledky si zkontroluji. 900, 700. 90. No a na vás nechám úlohu DEF. Vypočítejte, na chvíli si přerušte video a já vám za chvíli ukážu, ukážu výsledky. Tak máte, tak kdo jste počítal D, 540 děleno 9, 54 děleno 9 je rovná se 6,0 k tomu, 60, kdo jste počítal E, takže 2500 děleno 5, 25 děleno 5, 5, a dvě nuly k tomu 500 a F kod 20, 210 děleno 7, 21 děleno 7, 3 a nula k tomu 30. Tak, no a co by mohlo být za 30 korun, za 500 korun, za, za 90 korun, no tak to už nechám na vás, abyste se podívali do obchodu a zjistili si to.